Čaute lidi, já jsem Michal a v dnešním videu vám ukážu, jak se zabíjí kapr. Bude to docela náročné, já ho nezabijím tak, že bych dal normálně paličku a zabil ho, ale já mu rovnou ze živa uřežu hlavu. Je pohoda. Tak, může mít na věc. Celý ho zabalit. Takhle ho zabíjel i můj děda, takže pohoda. A může mít na věc. Mám to už druhým rokem, takže si z toho nemám, takže pohoda. Tak. Mám ještě hlavu, jak se hýbe. Pohoda. To dáme do nějaké, buď do kyble, nebo do nějaké igelitky. Tak. Tak. A teď se vrhneme na samotného kapra. Takového samého. Jo. Sice je bez šupináč, někde má šupiny, ale to vůbec nevadí. Jo. Ploutev. Uřežeme ploutve. Jo. No. Teď co? On má malé šupiny, takže my odstraníme šupiny. Jo. Tak. Jo, takže úplná pohoda. Moje bejvalá, když jsem jí říkal, že budu kuchat kapra, tak mi řekla, no jasně, ty to neuděláš, blá, takovýhle keci. Protože já jakože krev moc jakože nemusím, ale zrovna u kapru to myslím si, že je jedno. Jak jsem rybář, takže když tam třeba přespím, tak chtít nějakou rybu a takhle jakože si ji uděláme a pohoda.